Tak já vás tu ještě jednou vítám. Mé jméno je Tomáš Pekář, jsem z Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost. Působím v roli bezpečnostního analytika, stejně jako kolega Kuba Onderka. Nicméně ta podstatnější informace pro vás je, že zároveň působím v roli product ownera portálu NUKIP. Cílem této prezentace vlastně vám bude představit to, co je portál NUKIP teď a co portál NUKIP bude po novém zákoně o kybernetické bezpečnosti. Takže bych ze začátku jenom shrnul to, jaká je role vládního CERTu, následně bychom se podívali, jak vypadá portál NUKIP teď, poté bychom si udělali lehké shrnutí toho, co je nový zákon o kybernetické bezpečnosti, jenom ty největší jako highlighty, a následně bychom se podívali, co by portál NUKIP měl umět vlastně nově tak, aby se vám ta regulace vůči NUKIBu plnila úplně nejlépe a ideálně a neměli jste s ním vlastně skoro žádné problémy. Takže role vládního CERTu je taková, že naším hlavním úkolem je přijímat incidenty, které nám hlásí povinné osoby, to znamená ministerstva, nějaké podniky a organizace, které spravují kritickou infrastrukturu a další organizace, a my nějakým způsobem na ty incidenty musíme reagovat. To znamená, my ten incident zaevidujeme, my nějakým způsobem té organizaci odpovíme a v tom nejhorším možném případě, když ta organizace potřebuje pomoc, tak ji na tu pomoc vyjedeme a ten problém s ní řešíme přímo na místě. Nicméně, jak to říkal Kuba, důležité je pro nás mít ty informace o těch incidentech z toho kyberprostoru, z toho lokálního prostředí, tak aby jsme do toho měli ten vhled. A důležité pro nás je, aby nám ty organizace ty incidenty hlásily. To je prostě klíčové. A když ty informace máme, tak to druhé, co potřebujeme dělat, je to, aby jsme mohli efektivně ty informace sdílet těm ostatním subjektům. Když jsme zvažovali, jakým způsobem tohle to dělat, tak samozřejmě typicky jsou ve hře mailing listy a podobné věci, ale to se nám úplně nelíbilo a rozhodli jsme se, že budeme cestou nějaké webové platformy. A tady tuhletu webovou platformu jsme vyvinuli, nazvali jsme ji neveřejný web a už ji nějakou dobu provozujeme. A ukázalo se to jako ideální cesta, protože skrz tuhletu platformy my můžeme různými způsoby těm naším cílovým organizacím sdílet různá data poměrně rychle. A to, co je důležité, cílem té platformy je ty informace zacílit na konkrétní lidi. Protože když se vezmeme ty mailing listy, tak v těch mailing listech většinou máme nějaké uvedené kontaktní osoby, to znamená, jak nám organizace dle zákona hlásí nějaké kontaktní osoby, které vůči NUKIBu nějakým způsobem komunikují, tak my máme primárně tyhle ty kontakty a na tyhle ty kontakty zasíláme případné varování nebo něco podobného. A pak ten chain v té organizaci, jak se předávají ty informace, může být mnohdy dlouhý a ta reakce na tu hrozbu může být mnohdy pomalá. Takže cílem tady tohoto systému bylo vytvořit nějakou platformu, do které zapojíme ty konkrétní cílové osoby, to znamená ti bezpečnostní správci, administrátoři a další lidi, tak aby v co nejkratším možném čase měli tu informaci o té hrozbě a mohli na ní nějakým způsobem reagovat. A ideálně tak, aby svoje systémy mohli napojit na naše systémy a na nějaké hrozby mohli reagovat ideálně automatizovaně. Vlastně ta platforma, jak jsem zmínil, prostřednictvím té platformy my sdílíme informace a sdílíme jim různým subjektům. Primárně jsou to povinné osoby zákona, jsou tam ale i nějací naši partneři, bezpečnostní složky a další. A s těmito si skrz tu platformu ideálně i ty informace vyměňujeme, tak aby jsme ty informace mohli efektivně sdílet. Takže pro nás by tohle to mělo být ideálně středobod, nějaké místo toho, kudy proudí ty informace ohledně kybernetické bezpečnosti směrem k nám a taky i směrem od nás k vám. Vlastně neveřejný web, jak jsem ho zmínil na začátku, už de facto neexistuje, protože tuhletu platformu jsme vzhledem k novému zákonu rebrandovali na portál NUKIP a tuhletu platformu chceme dále nějakým způsobem ještě využít právě pro potřeby nového zákona. V současné době jsou do portálu zapojené veškeré organizace, které provozují nebo spíše spravují terminologicky kritickou infrastrukturu. Chceme zapojit správce významných informačních systémů a nutné je zdůraznit, že aktuálně ta participace v rámci portálu NUKIP je zcela dobrovolná, takže nás ty organizace můžou odmítnout, ale to my nechceme. Naším cílem je, aby jsme jim skrz tu platformu předávali ty informace o těch hrozbách. Takže pokud z vás ještě někdo jste z regulované organizace a nejste zapojení a byli jste vyzváni, tak vás prosím tuto výzvu akceptujte. Ten portál je vlastně nějaké prostředí, ve kterém provozujeme několik aplikací. Ty aplikace jsou různé, úplně ta nejzákladnější je nějaká portálová aplikace, skrze kterou sdílíme články právě pro nějaké, dá se říct, netechnické role, tak aby to naše varování, tu naši message dokázali lépe pochopit a pak i nějakým způsobem mediovali dále do organizace, třeba vyššímu managementu.
K tomu slouží portál, zároveň je to nějaký rozcestník všech těch aplikací, které se v našem portálu Nukim nachází. Dále už kolega Kuba Anderka zmínil systém MISP, ten je v tom portálu Nukim začleněn taky, skrze něj sdílíme právě informace o nějakých konkrétních hrozbách, sdílíme tam ty indikátory kompromitace a v tom nejlepším možném případě si organizace může nějakým způsobem svoje systémy napojit na ten náš MISP skrz aplikační rozhraní, tak aby v reálném čase si mohla od nás ty data sosat a třeba aplikovat nové firewallové politiky nebo něco podobného. Jo? V tom ideálním případě, ale svět není ideální. Vedle toho máme ještě Nextcloud, nějaký nástroj pro kolaboraci, tak aby jsme mohli ideálně spolupracovat. A ještě kolega zmínil nástroj Metrics, ten aktuálně budeme provozovat nějakým pilotním provozu, dáme to k dispozici všem uživatelům toho portálu a cílem je právě skrz tuto platformu podpořit ty Isaacy, o kterých tady kolega mluvil. A taky samozřejmě nejenom podpořit ty Isaacy, ale zároveň chceme ty administrátory a ty bezpečnostní správce dostat ještě blíž tomu vládnímu certu, tak aby, když dojde na nějaký incident, aby měli nějakou pro nás bezpečnou platformu, přes kterou s námi můžou komunikovat a prostě nemusíme jednat přes prostředníka a můžeme ty věci řešit prostě napřímo a ty věci diskutovat, konzultovat, poskytovat nějaké rady a podobně. Jeden z dalších aplikací je taky aplikace Dator. Prakticky se jedná o nějaký specifický file drop, který jsme si připravili. Specifikum tady tohoto je, že můžete skrz ten file drop poskytnout data pouze nám. Ideálně v rámci nějakého incidentu nám přes tady tuhletu aplikaci můžete nahrávat nějaké větší soubory, logy, image a tak dále. A my si to pak z téhle aplikace stáhneme a nějakým způsobem pak provádíme dále analýzy. S tím, že je to většinou vázané na nějaký konkrétní incident, který jste nám už předtím hlásili. No a poslední aplikaci, kterou tam máme, nebo jednu z těch posledních, tu důležitou, je správa identit. Když jsme ten systém stavěli, tak pro nás bylo už ze startu jasné, že neumanežujeme tolik uživatelských účtů, které v tom systému budou, takže těm organizacím, které se zapojí, dáváme možnosti ty účty spravovat sami. Takže ty organizace pověří 1, 2, 3 osoby, které můžou spravovat ty účty a pak ta organizace už sama si na základě principu nějakého need to know řídí, kdo k té naší aplikaci, kdo k tomu našemu portálu má mít přístup, k jakým konkrétním aplikacím a může se tam přidat veškeré bezpečnostní správce, které má v organizaci nebo manažery KB, architekty a podobně. Nám je to de facto jedno. Pro nás je důležité, aby jsme docílili nějakého toho principu need to know a ta osoba má nějaký zájem o to působit vlastně v rámci té platformy. A teď k tomu novému zákonu. Nový zákon o kybernetické bezpečnosti nabude účinnosti, tak jak je to v něm aktuálně psané, 18. října 2024. Uvidíme ještě, jestli se tohle datum nějakým způsobem nezmění na základě projednávání v poslanecké sněmovně, ale já bych aktuálně operoval tady s tímhletím konkrétním datem. Tak, vlastně jenom ve zkratce, co nový zákon bude znamenat. Ta nová regulace dopadne na více jak 6 000 organizací. Všechny tady ty organizace by měly využívat nějakým způsobem portál Nukip v té jeho nové podobě, tak jak si ukážeme za chvíli. Budeme fungovat ve dvou režimech. Bude tady nějaký vyšší režim a nižší režim. Kolega už nějakým způsobem nastínil. Vyšší režim hlásí incidenty Nukibu, nižší režim hlásí incidenty národnímu CSIR týmu. A pak jsou tam ještě rozdílné věci ohledně toho, jestli ty organizace budou implementovat nějaké bezpečnostní opatření. Takže v tom nižším režimu to bude méně bezpečnostních opatření a v tom vyšším režimu nějaké přísnější bezpečnostní opatření a větší množina těch bezpečnostních opatření. Tady je ještě důležité zmínit, že jakmile ten zákon vyjde v platnost, tak organizace mají povinnost do 30 dnů ode dne, kdy zjistili, že jsou vlastně regulovanou osobou, se nějakým sem nalásit právě skrze tady tenhle ten portál. Primárním nástrojem tedy pro veškerou komunikaci mezi Nukibem a těmi organizacemi bude právě portál Nukib. Ten portál Nukib vám bude umožňovat provádět nějaké konkrétní hlášení. Já jsem je tady v té prezentaci vypsal, ale to stěžení ze startu určitě pro vás bude registrace regulované služby a hlášení údajů, konkrétně jejich kontaktních údajů, a pak případně po nějaké té době i hlášení incidentů. Tady v případě, samozřejmě jsou tam i nějaké pojistky v tom zákoně, takže v případě, že by nám nedej bože neveřejný web nejel a došlo k nějakému výpadku, což já pevně věřím, že porušíme tady ten trend publikace aplikací, které stát tady vytváří a náš systém po startu nespadne, tak v případě, že by se tak stalo, tak vy máte možnost ty úkony provádět jinou cestou samozřejmě. Pořád tu máme datovou schránku, pořád tu máme e-mail, takže vyplníte nějaký standardizovaný formulář a nic se vlastně neděje a pokračujeme dále. Nicméně, pokud je to možné a ten systém je v provozu,
tak byste vždy měli použít portál NUKIP. No a naším cílem je, aby ten portál pro vás byl příjemný a jak už tady zmiňovalo, ta legislativa je prostě složitá a já nejsem právník, já jsem bezpečnostní analytik a vývojář a pro mě je důležité, aby mý uživatelé chápali, co v tom systému mají dělat a vyplňovali pro mě všechny relevantní údaje a nemuseli prostě ovládat veškeré to právo. Takže naším cílem je ten systém udělat přívětivý a udělat ten systém tak, aby prostě vy jste nemuseli zkoumat veškeré regulatorní požadavky. No a co ten vlastně nový portál bude? Ten nový portál nebude nic jiného než současný portál, nicméně rozšířený o nějaké nové moduly. Takže pokud máte to štěstí a už jste jedni z těch uživatelů, kteří přistupují do současného portálu NUKIP, tak pro vás se toho nic moc nemění, budete ho stále používat, budete mít k dispozici nějaké nové administrativní aplikace, které proto použijete a jinak budete fungovat ve stejném režimu. Nově taky chceme do tady tohoto portálu implementovat podporu identity občana a CISu, to znamená, tak aby v případě, když provádíte nějaké úkony a ty úkony musí být nějakým ověřené, to znamená autorizovaný digitální úkon, nebo jak se to konkrétně nazývá, tak právě pro tohle to budeme používat tyto systémy, protože některé věci, které vůči NUKIBu provádíte, jako třeba registraci regulované služby nebo hlášení kontaktních údajů, jsou nějaké úkony vedené ze zákona a my musíme vědět, že ten úkon provedla nějaká konkrétní osoba a že ta konkrétní osoba k tomu měla zmocnění. Třeba konkrétně se pak ukážeme na příkladu při tom, jakým způsobem se přibližně možná asi budou registrovat právě ty regulované osoby. Vedle toho pak máme nějaký systém CISE, pokud je někdo z vás úředník, tak se jedná o novou dobou variantu IPCASu, takže v tomto systému, tím, že aktuálně stát nemá nějaké mandátní registry, tak je pro nás velice komplikované říkat, kdo je jak oprávněný co dělat, proto třeba ta varianta s identitou občana bude velice specifická, ale v případě právě toho CISu, tady máme možnost, aby ten statutární orgán pověřil nějakou konkrétní osobu, že vůči NUKIBu může dělat nějaké věci, on se vůči CISu autentizuje a my budeme vědět, že tahle ta osoba je oprávněna vůči NUKIBu třeba registrovat regulovanou službu nebo hlásit kontaktní údaje nebo něco podobného. Takže tady v tomhle tom by mělo být jisté zjednodušení. Tak a nově vlastně ten portál bude mít i veřejnou část. Aktuálně portál NUKIB nemá žádnou veřejnou část, takže se o něm nic moc nedozvíte. A máme nějaké informace na stránkách úřadu, takže tam si něco málo najít můžete, ale primárně je tenhle systém určen pro regulované osoby. V nové variantě ten systém bude mít i veřejnou část, bude určen de facto pro všechny osoby, které budou chtít vůči úřadu provádět nějaké hlášení, to znamená, vy můžete v nové variantě zákona hlásit i zranitelnosti, jakožto obyčejný občan, můžete hlásit anonymní incidenty a dělat nějaké další úkony a právě pro tohleto nepotřebujete mít typicky účet v tom portálu, ale můžete tyhle ty operace provádět. Takže ten portál nově bude mít nějaké dvě části, veřejnou a neveřejnou, a obě ty dvě části budou poskytovat nějakou de facto formulářovou funkcionalitu, tak jak to znáte ze současných aplikací. Nicméně neradi bychom se dostali do toho, že ty formuláře budou vypadat takže to bude okopírované PDF. Jo? Já se k tomu dostanu později, ta zpětná vazba je pro nás důležitá a ideálně to chceme všechno připravit tak, aby to pro vás bylo pohodlné. Cílem toho nového portálu NUKIB je co nejvíc věcí automatizovat a vytvořit prostě pro vás nějaký samoobslužný portál v prostředí, ve kterém se budete pohybovat a ve kterém budete provádět veškeré úkony. Když jsme si zvažovali, jak moc budeme automatizovat, tak nám vyšlo, že budeme automatizovat hodně, protože těch úředníků je málo s tím, jak vláda vlastně omezuje počty úředníků, tak my si nemůžeme dovolit tady dělat nějakou manuální práci a prostě ta automatizace je jediná možná volba a každý normální devopsák ví, že ta automatizace je jediná možná volba. Takže tady tohleto všechno, nebo většina těch věcí a úkonů by měla jít bez nějakého dalšího nutného manuálního zásahu. Tak, ten portál jako takový, nebo zákon jako takový vám bude nařizovat, co všechno musíte v rámci toho portálu hlásit. Nicméně některé ty věci zůstanou stále dobrovolné a některé služby v rámci portálu, jejich využívání bude stále dobrovolné. Nicméně naším cílem je zabezpečit stále ten kyberprostor a čím víc informací vy nám poskytnete, tak tím lépe my můžeme na ty hrozby reagovat, protože třeba budeme vidět, jaké operační systémy používáte, jaké aplikace používáte, jaké verze máte nasazené a podobně. A v rámci nějakých dalších služeb vás třeba automatizovaně budeme moci varovat před tím, že tady tahleta aplikace v této verzi má nějakou konkrétní zranitelnost. Nicméně k tomuhle vás zákon nenutí nám tyhle informace poskytovat, ale bude to zcela dobrovolné a my nějakým způsobem tady tohleto zkusíme
nebo tyhle ty varianty aplikací vám zkusíme poskytnout, protože už máme nějaké prototypy hotové. No a asi ta z otázek jedna, která už na náš úřad chodí, jestli ten portál Nuky bude mít nějaké aplikační rozhraní, to znamená, jestli budou moct některé věci být prováděny automatizovaně skrze aplikační rozhraní, tak ano. Nicméně je otázka, jestli to bude umět už ze startu. My tady s touhletou myšlenkou počítáme, my chceme, aby portál měl nějaké aplikační rozhraní, aby byste mohli některé své systémy přímo napojit na portál Nukip a některé věci provádět automatizovaně, nebo si některé věci automatizovaně vyčítat, což už teď de facto tu možnost máte právě skrze tu aplikaci MISP, ale těch možností tady té automatizace skrze aplikačních rozhraní by mělo být víc. No a teď nějaký příklad nějaké registrace regulované služby. Pokud já zjistím, že jsem regulovaná osoba a potřebuji zaregistrovat svoji novou službu, tak typicky přijdu na stránky portálu Nukip, najdu si ten správný formulář a teď se rozhoduju. Pokud jsem nějaký statutární orgán a jsem de facto oprávněn tu svoji regulovanou službu zaregistrovat, tak nemám problém. Vyplním všechny údaje, my bychom vám chtěli poskytnout i nějakou kalkulačku, to znamená, vy byste už tu chvíli měli přibližně vědět, jestli spadáte do vyššího nebo nižšího režimu těch povinností, ale k dispozici byste měli mít i kalkulačku, kde naklikáte veškeré potřebné údaje a vám by mělo vypadnout, jestli spadáte do kategorie vyšších nebo nižších povinností. Takže tohle by všechno mělo být součástí toho formuláře. Nicméně, pokud nejste nějaký statutární orgán, tak my nedokážeme zjistit, že máte nějaké jiné zmocnění provést tu registraci regulované služby, protože za nás se ideálně chceme vyhnout papírové metodě, to znamená dojít s nějakým ověřeným dokumentem, že vy jste zmocněn tady tenhle ten úkon provést, ale taky ty věci chceme automatizovat. Takže vzhledem k tomu, že nemáme mandátní registr, tak jediná naše aktuální možnost je, že vy budete buď statutární orgán a tu registraci si provedete celou sami, nebo někdo přijde, tu registraci vám předchystá, de facto ji pozastaví a pak dojde ten statutární orgán, který ty údaje zkontroluje, jenom odklikne, že potvrzuje tu registraci regulované služby a de facto máte vyhráno. Nukip vám pak zašle nějaké potvrzení o tom, že registrace regulované služby byla provedena a od té doby už vám začnou plynout nějaké další lhuty. Podobně je to vlastně zvláštním incidentu. Ty incidenty samozřejmě můžeme hlásit několika způsoby. Máme tady nějaké anonymní hlášení incidentu, pak máme klasické hlášení incidentu. Samozřejmě pro ty uživatele, kteří už budou mít přístup do toho portálu Nukip, tak to bude snazší, protože veškeré věci v rámci toho portálu budou mít k dispozici, nebudou si muset nic extra vyplňovat a taky my prostě chceme, aby to byl portál, aby to byl informační systém právě pro vás. Takže byste měli vidět i historii těch všech možných údajů, které my jsme o vás vedli, to znamená nějaké formální stránce bychom řekli, že je to nějaké nahlížení do spisu, ale za mě jako z pohledu jako uživatele nebo vývojáře to prostě pro mě bude nějaké obyčejné používání aplikace s nějakým možná extra potvrzením nějakého konkrétního úkonu. Ale vy byste třeba historicky měli vidět, jaké incidenty jste hlásili Nukipu, jaké byly historicky kontaktní osoby a další podobné věci. Takže pokud máte uživatelský účet portálu Nukip, tak pro vás by mělo být úplně to nejsnažší přihlásit se dovnitř, nahlásit základní údaje o incidentu, nemusíte hlásit nic extra, protože zbytek údajů my už o vás máme a tím pádem máte hotovo. Vládní cert vám do 24 hodin zašle potvrzení toho, že incident přijal, provedl nějaké základní zhodnocení a řekl vám, jestli ten incident měl nebo neměl významný dopad a jestli máte provádět nějaké další kroky. Tohle je ta ideální varianta, ještě ta ideálnější varianta je taková, že vy přímo v tom systému uvidíte, jaké konkrétní kroky máte provést, budete tam mít checklist, budete si moct k tomu vzat poznámky, budete moct v tom systému i komunikovat třeba s tím konkrétním incident handlerem, který vás má na starosti. A tohle jsou všechno ty ideální věci, které by ten systém měl umět, ale na rovinu můžu říct, že určitě to ten systém nebude umět ze startu, ale je to nějaká ta vize, kterou máme a nějaký ten cíl, kam se chceme s tím systémem dostat. Má to být prostě systém pro uživatele, systém pro vás, pro ty, kdo ho budete využívat. A teď tady je menší rozdíl. My tady máme nějaký režim nižších a vyšších povinností. Já aktuálně můžu říct, že portál Nuky bude plně přístupný všem uživatelům, kteří spadnou do režimu vyšších povinností. Nicméně teď úplně nedokážu říct, jestli bude plně přístupný i všem uživatelům, kteří spadnou do režimu nižších povinností. Protože některé věci, které ty povinné osoby, ty organizace, které spadnou pod zákon, budou vykonávat, tak je vykonávají vůči Národnímu CSIRTu, některé zase vůči Nukipu. A za nás, když si vezmeme úplně nějaké ty nejmenší organizace, které spadnou
nějakým de facto, teď řeknu blbě, nedopatřením do regulace, ale neví moc o tom, se kybernetická bezpečnost a my jim dáme k dispozici celý portál Nuky, včetně systému MISP a dalších specializovaných systémů, tak pro ně to bude spíš na obtíž. Takže my ještě budeme zvažovat, jaké všechny systémy zpřístupníme těm organizacím v tom nižším režimu a případně jim spíš dáme možnost si vybrat, které systémy oni sami budou využívat. Protože pro nás, čím více organizací bude vědět o těch hrozbách, a samozřejmě to musí být ty relevantní osoby, protože někteří z toho systému nic moc nevyčtou, tak to bude jenom dobře. No, a i přesto, že máme plný backlog těch úkolů a těch věcí, ale jak jsem to popsal, je toho vážně hodně, tak i tak nás zajímá nějaká zpětná vazba a vaše podněty. Takže pokud máte nějaké návrhy toho, co by ten systém měl obsahovat, nebo co by ten systém měl umět, nebo co by vám usnadnilo vlastně to fungování vůči Nukibu, tak klidně tyhle podněty zasílejte na mou e-mailovou adresu, případně na adresu portal@nukib.cz. A my tady tyhle ty podněty buď vám na ně nějakým patřičným způsobem zareagujeme, nebo je zavedeme do našeho backlogu a budeme s nimi počítat. Protože už nám přišlo několik dobrých podnětů, co by ten portál měl umět, ale jak říkám, máme plný backlog a ty lidské síly jsou prostě omezené. V rámci tohoto roku 24, předtím, než vyjde v platnost nový zákon, tak naším cílem je už vypublikovat několik prototypů, tak aby jsme si ověřili, že ta aplikace je pro vás vhodná, že ty formuláře jsou intuitivní, že uživatelé ví, co mají dělat, takže určitě můžete očekávat, že nějaké takové věci v průběhu roku 24 předtím, než vyjde v platnost nový zákon, přijdou a že určitě budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu, kterou k tomu budete mít, protože my už máme nějaký omezený pohled na to, co má být portál Nuky, jak má vypadat, jak má fungovat a potřebujeme i nějaký ten vhled právě z toho vnějšku. No a to je za mě všechno, já moc děkuji za pozornost a případně, kdybyste měli nějaké dotazy, tak se můžete ptát.